Je 13. října a to pro zlínské studenty neznamená nic jiného než vítání prváků. 10. ročník této akce se koná v 5 zlínských klubech a byl zahájen divadelním představením. Fuj, kaviarové to je. Moje představení se volá Titulovám páni a je to pohybová komedia jednoho herca. A je to komedia charakterov, takže tam skáčem z jednej postavy do druhej, hrám tam asi 20 postav. Pomáhal mi s tým Arnošt Goldklam. Je to taká vlastne hra, s ktorou najviac cestujem. Už som to hral aj v zahraničí, v Maroku, v Iráne, Libanone a tak. Takže mám tú hru rád a rád s ňou cestujem. Odhadněte prosím vás, kolik máte v sobě tak promile. 368,95. 56. 2, je to možný? Já mám iba 2,2. 0,8. I'm drink so much fucking man! Myslím si, že prváci byli dostatečně přivítáni a my jim přejeme úspěšné studium. Pro Neon TV Pavla Krejsová.